To je dobře. Pojď, pět, pět. Tak, hezky, paša. Děku, zůstaň. Já jsem teda překvapila. Počkej, mi to chce. Na gore. Nelov to. Nelovec. Jdeš dopředu, tady už si můžeš stoupnout tam. Dobrý. Já jsem ti říkala, že nebudeš lovit. Kdybyš aspoň tu nebyl nějaký večeřiky. Ček na něj číhá tady. Pak, počkej, pomalu. Já mu to tam hodím. Tady, koukej, koukej. Já tady spadnu. Vládne. Ty zaplaveš, no. Tady, tady je. Pomalu. Ty jsi jak nemocný, ty vole. Ty pičo. Kéž? Pomalu, nestačím skoro. Počkej, počkej, počkej. Pět. To chce, ale já to nevyslám. Teď se propadám. Ukaž mi něco, ať plave zpátky nebo zabiju. Argo, hele! Hele, hele, hele! Pojď! Nepojuje! Pojď si pro něj! Jak se snažíš? No. Ten ksík dole. Ne! Tady, hele! Tady, hele! Tohle je dyliňák. Pomal! Tím, jak se topí. No, ten konec bude zajímavý, já to nemůžu zastavit. No, tak to jenom zmáčkni. A co mám mačkat? Musíš pořádně. Pačkej. Jaj. Musíš to pořádně zmáčknout. Ale co, když tady nemám nic? No tak už to asi zastavila.